Na Idru jsem si půjčil dvojlinu a poprvé s ní odstartoval. Chtělo to trochu víc zabrat za Ačka, ale díky ideálnímu větru to šlo dobře. Na iPhonče na Tenerife mi synek odstartoval chaskem. Na Kozákově jsem si jižní start zpestřil tím, že jsem si zapomněl zapnout kokon. Převničivě jsem odstartoval v průseku v Gajblu. Na Los Gigantes na Tenerife jsem tak přeletěl keře. Na Řevničové se mi podařilo odstartovat s kokonem na ruby. Na Trabici jsem to vzal křovím. V Liaku jsem si komplet nachystaný dal křídlo na start před Němce, který naopak nebyl nachystaný vůbec. Začal se starat, teď jsem přišel před ním, tak jsem ho už nechtěl víc zdržovat. Na oblíku jsem zvedl křídlo s provlečenou řidičkou, ale ještě před startem jsem si ji srovnal. Basánu jsem vědomě odstartoval s kravatou, protože se mi zdála malá a jednoduchá. Po přeletění stromů jsem mi vyndal stabilen. Při letu z Rané jsem vyhnil mezi kopci, kterým se říká kozy. Z jedné kozy jsem odstartoval, 5 minuty brousil. V Liaku jsem odstartoval s nepěknou kravatou, kterou jsem nakonec vyndal až po vytočení pomocí klapnutí a stabila. Na Řevničově jsem v silném větru poprvé zkusil kobru a hned se mi povedla. Na Kozákově jsem odstartoval se zasknutou řidičkou.
Cože? Jdeš už odsaď, jo? No, ať mám rozběh pořádný, no. Jak jsem se ji snažil uvolnit, tak se mi naopak stahoval víc a víc. Vysvobodil se mi až po napojení na svah. Víc zbylých 10 startů tuhle sezónu bylo celkem nezajímavých.